Turnaj tří kouzelníků býval tradiční soutěží již někdy okolo roku 1300 a už tehdy šlo o zápolení tří evropských škol. Pradavic, Kruvalu a Krásnohůlek. Roli hostitele si školy pravidelně po pěti letech střídali až do závěru 18. století, kdy byl turnaj zrušen kvůli vysoké úmrtnosti účastníků, které častokrát nezabránili ani ředitelé ústavů sedících v porotě, ani různá věcná či magická opatření. Třeba v roce 1792, což byl pravděpodobně poslední turnaj do moderní doby, bazilišek, kterého měli soutěžící chytit, začal řádit jako divý a způsobil nemalé škody. Podle zdroje v popisku se ale udává, že se turnaj v minulosti uskutečnil alespoň 125krát. A vítězství měli pro sebe nejvíckrát urvat Bradavice, konkrétně 63krát. Následují Krásnohůlky s 62 tituly a asi si dokážete spočítat, jak bídně za tu dobu na tom byl Kruval. Ne, že by se v dalších letech neuvažovalo o obnovení turnaje, uskutečnit se ho podařilo znova až v roce 1994, kdy to výrazně ovlivnilo život Harryho Pottera a i celého kouzelného společenství. Na úvod chci říct, že v této Potterově hodince se chci čistě zaměřit na pravidla a průběh turnaje a především samozřejmě na turnajové úkoly. Nechci se nijak zvlášť věnovat věcem, které se děly v průběhu turnaje a vyústily až v závěrečný souboj na hřbitově. Nějaké útržky ovšem zmíním, jelikož byly častokrát důležité pro Harryho, aby se vůbec turnajem dokázal prokousat. Hlavní podíl na obnovení soutěže měli Barty Skrk a Ludo Pitloun, předsedové oboru mezinárodní kouzelnické spolupráce a kouzelných her a sportu. Oba pak měli být i celému turnaji přítomni a usednout v porotě. Podařilo se jim navázat spojení s pracovníky podobných oborů v ostatních zemích a docílit domluvy, aby byla půda pro turnaj připravena. Po domluvě bylo určeno, že se prvním hostitelským místem stanou Bradavice, což posvětili i všichni tři ředitelé ústavu, Albus Brumbál, Madame Maxim a Igor Karkarov. Díky neblahému skóre v kolonce úmrtí šampionů se tentokrát i upravovaly pravidla. Především šlo o to, aby se turnaje nemohl zúčastnit kouzelník mladší 17 let, tedy neplnoletý. Další potíže nastaly především v přípravné fázi turnaje, a to třeba s převozem některých tvorů pro turnaj. O tom Cornelius Popletal informoval mudlovského premiéra, který jen stěží vstřebával informace o převozu několika draků z Rumunska a sfingy z Egypta. Je sice pravda, že nějaké informace o turnaji pronikaly ven už v průběhu příprav, což souvisí i s příběhem pána Zla v tomto období, většina studentů se však o této události dozvěděla až na hostině ve Velké síni po příjezdu do školy. A někteří z nich dokonce možná slyšeli poprvé, že něco takového vůbec kdy existovalo. Ony dějiny bradavické školy nejsou nějak populární četbou. Dozvěděli se tak, že tento rok například bude absentovat turnaj ve Fanvrpálu. Zároveň ale uvidí tři velmi zajímavé úkoly pro šampiony. Úkoly by pravděpodobně měly reprezentovat všechny čtyři živly. Původně tak prý bylo zamýšleno, že turnaj se bude skládat ze čtyř úkolů, živly, oheň a vzduch jsou však ale nakonec spojeny v prvním úkolu, jak vám je jistě známo. Není však nějak snadná záležitost tomto turnaji uspět. Každý šampion má bojovat sám za sebe, projevit kuráž, svou inteligenci a kouzelné schopnosti tak, aby si poradil s úkoly, se kterými by se většina lidí jeho věku nedokázala měřit. 30. října pak dorazily obě výpravy. Kočár tažený abraxaskými koňmi z Krásnohůlek a velká kouzelná loď plná studentů z Kruvalu. Následovala hostina, kde byly uveřejněny poslední informace a pravidla. V porotě usednou všichni tři ředitelé, Ludo Pitloun a pan Skrk. Představen byl především rozhodčí v podobě nádoby zvané ohnivý pohár. Do něj měli studenti vhodit papírek se svým jménem a on na základě své moci měl určit každé škole jejího šampiona. K přihlášení měli mít studenti celý následující den, zároveň však mělo být zaručeno, aby se nikdo ze studentů mladších 17 let turnaje nezúčastnil. A tak Brumbál kolem poháru namaloval věkovou hranici, o jejíž funkčnosti se přesvědčili třeba Fred a George. No, ona viděna být šampionem byla jistě lákavá, stejně jako hlavní cena 1000 galeonů pro vítěze. Všichni tak večer v napětí očekávali, koho pohár vybere jako šampiony. U zahraničních škol to bylo předem trochu předpověditelné, především co se týče Kruvalu. Obě školy totiž sebou přivezly vzorek chlapců a dívek, o kterých se věřilo, že by měli mít na to stát se šampiony. A jak jsem říkal, málo kdo asi čekal, že jim nebude třeba hvězda Fanvrpálu Viktor Krum. Naopak bradavická škola nemohla mít jasno. Studentů starších 17 let bylo přece obrovské množství. Při večerní slavnosti pak postupně z poháru vyletěly tři lístky pergamenu. Flair de la Cour za Krásnohůlky, Viktor Krum za Kruval, Cedric Diggory za Bradavice a počkat, co? Náhle se objevil i čtvrtý lístek, který hlásal jméno Harry Potter. Toho docílil falešný profesor Moody, tedy Barty Skrk mladší, který v rámci svého a Voldemortova plánu potřeboval Harryho do turnaje dostat a dovést ho k vítězství. Proto pomocí silného matoucího kouzla Skrk přiměl pohár si myslet, že soutěží čtyři a ne tři školy.
a jelikož Harry byl u fiktivní školy zapsán jako jediný přihlášený, pohár neměl na výběr a jako šampiona určil jeho. Navíc zřejmě ani nevadilo, že mu bylo 17 let, pravděpodobně pohár v minulosti mohl vybrat studenty mladší, a tak to nevadilo ani v tomto případě. Přihlášení do turnaje je pak vázáno kouzlem, které sice nebylo nijak specifikováno, ovšem bylo tím dáno, že Harry se skutečně musí turnaj zúčastnit jako čtvrtý šampion. A ty nečekal lehký rok. Jediné, co tušili, byl datum prvního úkolu 24. listopadu a to, že nebudou muset na konci skládat zkoušky. Navíc to, co je čeká, skutečně tušit neměli a nikdo z učitelů ani porodců jim neměl pomáhat. Dost podezřele se pak choval v průběhu turnaje Ludo Pitloun, který tak nějak po tajmu se snažil nabídnout Harrymu jakoukoliv pomoc. Nakonec se ukázalo, že velmi nutně potřeboval, aby Harry zvítězil, protože na něj vsadil obrovské peníze. Před prvním úkolem bylo rovněž uskutečněno tzv. Převažování hůlek, kdy do Brdavic zavítal známý výrobce Ollivander, aby zkontroloval způsobilost jednotlivých kouzelnických proutků k činnosti při úkolech. To se nakonec potvrdilo a záplnění šampionu tak nemělo nic bránit. Kdo ví ale, jak by soutěžící dopadli, kdyby se každému z nich nedostalo pomoci. Hagrid jednoho dne Harryho vyzval, aby se společně s ním a Madame Maxim vypravil pod neviditelným pláštěm v noci do zapovězeného lesa. Tam spatřil svůj první úkol – draky. Madame Maxim pochopitelně informovala Flair a jelikož do lesa pronikl poté i Karkarov, stal se Cedric jediným šampionem, který by skutečně netušil, co ho čeká. Harry mu tak tajemství prozradil, jelikož se mu zdalo nespravedlivé, aby byl jako jediný v nevýhodě. Harry ovšem neměl nejmenší tušení, jak se s drakem vypořádat, a když mu radu nestačil dát ani Sirius v podobě rozpálených uhlíků v krbu, jeho rádcem se stal falešný Moody. Ten mu doporučil vsadit na jeho největší přednost let na koštěti. Harry tak po nocích trénoval zaklínadlo Akcio, aby svůj kulový blesk dokázal k aréně přivolat. V den D se šampioni sešli ve stanu, kde si vylosovali své draky, a také pořadí. Ostatní mezi tím museli čekat. Dozvěděli se také, že jejich úkolem je uzmout zlaté vejce, které se ukrývá mezi obyčejnými a které právě chrání dračice. Právě ono mělo být dalším vodítkem v turnaji. První na řadě byl Cedric, ten se švédského krátkonosého draka pokusil oklamat. Přeměnil velký kámen ve psa a udělal z něj návnadu. Na tu mu dračice skočila, ovšem později pocítila, že něco nehraje a stačila Cedrica popálit svým ohněm. Úkol ale splnil. Po Cedricovi přišlo zápolení Flair s velšským zeleným drakem, kterého uspala. Jeho oheň ale přesto zapálil sukni, kterou musela v průběhu úkolu hasit, což jí stálo body jako Cedrica. Následoval Krum, který si poradil velmi dobře. Zasáhl draka kouzlem do oka a on sám vyšel bez zranění. Drak však rozmačkal svá vlastní vejce, což opět mělo připravit šampiona o lepší skóre. Harry jako čtvrtý hned po vklouznutí do arény přivolal své koště. I přes problémy, kdy ho dračice nepříjemně podrápala, ji dokázal odlákat a zlaté vejce uzmout. Společně s Krumem se pak dělil o první místo před Cedricem a poslední byla Flair. Harry i jeho spolužáci byli z úspěchu nadšení, ne tak ze zvuku, který vydávalo po otevření zmiňované zlaté vejce. Mělo být vodítkem před dalším úkolem, ovšem na vzduchu vydávalo jen příšerné skřeky. Tady ale Cedric Harrymu oplatil jeho dobrý skutek a poradil mu, ať se s vejcem zajde vykoupat do koupelny prefektů. Cedricovi v tomto případě pomohl Moody, který mu prozradil, že je má otevřít pod vodou. Zřejmě tušil, že se Cedric Harrymu odvděčí. A to, co udělal Moody, nejspíš udělali i oba ředitelé hostujících škol, aby informovali své favority. Harry i s pomocí ufňukané Uršuly dokázal vyslechnout vzkaz, který mu naznačil, že další úkol se bude odehrávat na dně Černého jezera. Jak ale vydržet hodinu pod vodou? To se mu věru zjistit nepodařilo, takže musel zasáhnout opět skrk mladší v přestrojení. Než se k tomu ale dostaneme, rád bych zmínil, že součástí turnaje byl i tradiční bál. Tam se ale stalo spousta trapných věcí a tak se radši dostaneme k tomu, co udělal Moody, aby Harry mu zajistil postup v turnaji. Pověřil totiž skřítka Dobbyho, aby Harry mu donesl žaberník. Původně mělo stačit, že knihu, ve kterém by se o něm dočetl, vrazil Nevillu Longbottomovi, takže byla celou dobu u Harryho v ložnici. On se ale Nevilla na pomoc nezeptal a tak do posledního momentu netušil, jak si vůbec s úkolem bude moci poradit a tušil, že ho bude muset vzdát. 24. února tak Harryho probudil právě skřítek, který ho v ten moment zachránil před ostudou hned dvakrát. Jednak stačil přijít na oficiální začátek a rovněž přinesl zmiňovaný žaberník, který si pak Harry před startem úkolu nacpal do krku. O motivaci měl každý z nich postaráno. Na dně jezera s jezerními lidmi totiž mělo být to, co je pro ně nejcennější. Tedy Harryho nejlepší kamarád Ron, Flairina sestra, Krumova láska Hermiona a Cedricova přítelkyně Cho. Musím teď říct, že tento úkol byl ve filmu vyobrazen poměrně přesně. Jak už jsem řekl, Harry použil žaberník, Krum se neúplně dokonale přeměnil na žraloka a Flair se Cedricem použili bublinová kouzla. Jako první se k vězňům dostal Harry.
Ten byl však v tu dobu tak trochu paranoidní, neuvědomoval si, že vězňům nehrozí skutečné nebezpečí, a tak odmítl zachránit Denrona. Mezitím se ale objevili Cedric i Krum a odnesli svůj poklad sebou na hladinu. Harry však vytrval a i přes odpor jezerních lidí se mu podařilo dostat na hladinu Rona i malou Gabrielle. Flair se totiž hned na začátku nedostala přes jasovce a musela z úkolu ustoupit. Porotci jeho čin ovšem nakonec ocenili tím, že ho posunuli na druhé místo v tomto úkolu. Přestože zrovna sám Ron mu říkal, že se zachoval dost hloupě. Sám byl totiž v nějakém magickém spánku a vůbec nic mu nehrozilo. Pomoc porotců nakonec vyústila v toto pořadí před posledním úkolem. Harry se Cedricem se dělili o první místo. Krum byl druhý a Flair třetí. Třetím úkolem pak měl být průchod bludištěm. Vodu, oheň a vzduch už máme přece za sebou. V jehož středu se nacházel pohár. Kdo se ho dotkne jako první, stane se šampionem a právě tento pohár má být jeho trofejí. Pořadí v turnaji v tento moment mělo být drobnou výhodou, jelikož lépe umístěný šampion vyrážel do bludiště vytvořeném na fanfrbálovém hřišti dřív. Cedric s Harrym se hned po startu rozdělili a jelikož bylo bludiště očarované, neslyšeli ani diváky, ani ostatní soutěžící či nástrahy, dokud se k ním nepřiblížili jen na pár kroků. Těžko říct, co všechno bludiště ukrývalo. Byli mezi nimi ale určitě Hagridovi třaskaví skvorejši, kteří dali hned na začátku Cedricovi zabrat. Harry jako první narazil na cestě na Moskomora. Nebyl ale skutečný, šlo o bubáka. Takže kouzle Expecto Patronum a Ridiculus nakonec zafungovalo. Pak narazil na jakousi mlhu. Když se jí pokusil projít, svět se otočil vzhůru nohama a Harry chvíli visel ze země dolů. Stačilo se však odhodlat udělat další krok a vše se vrátilo do starých kolejí. Pak Harry narazil na skvorejše, s kterými se nakonec raději rozhodl neměřit a vybral si opačnou cestu. Pak ale objevil něco, co rozhodně nečekal. Krum totiž zaútočil na Cedrica, a to kouzlem Crucio, které se nepromíjí. Harry mu se podařilo překonat jednu vrstvu živého plotu a Kruma omráčit. V tu dobu samozřejmě netušil, že byl pod vlivem Moodyho a měl Harry mu pomoci tím, že odstraní zbývající šampiony. Což se mu už částečně podařilo. Flair ze hry už vyřadil. Bradavičtí šampioni se pak znovu rozdělili a Harry po několika minutách narazil na dalšího tvora Sfingu. Tam mu dala na výběr. Buď si vybere jinou cestu, nebo se pokusí odpovědět její hádanku. Odpoví-li správně, může jít dál. Udělá-li chybu, Sfinga se na něj vrhne. Harry se rozhodl zarizikovat a Sfinga stejně jako Oidipovi i jemu odrecitovala hádanku, kterou vám ale záměrně neřeknu, ať máte motivaci si tento díl alespoň prolistovat. Harry po kratším uvažování odvodil správnou odpověď a mohl pokračovat dál. Zanedlouho uviděl třpitící se pohár. K němu už sehnal ale i Cedric. Vypadalo to, že Harry ho předběhne. Náhle na něj však zaútočil obrovský pavouk. Nejsem si jistý, ale možná to byla dokonce akromantule. Harry se rozhodl Cedricovi pomoci a nakonec dospěli oba k poháru společně. To, že je zanese na místo, kde se znovu dostane ke svému tělu Lord Voldemort, ale netušili. A já tyto události nechci v tomto videu rozpitvávat. Jak ale jistě víte, Harrymu se podařilo pomocí poháru, který byl zároveň přenášedlo, odnést sebe a Cedricovo mrtvé tělo zpět do Bradavic. Z velké slávy, která měla být po konci turné, se Bradavice zahalily do smutku. Harry byl sice oficiálním vítězem turné a dostal cenu 1000 galeonů, nemohl z ní mít ale žádnou radost a neúspěšně se peníze pokusil věnovat Cedricovým rodičům. Peníze nakonec vnutil dvojčatům Weasleyovým, kteří tak mohli dokončit svůj plán na otevření obchodu se žertovnými předměty. Ministerstvo v čele s Popletelem neuvěřilo možnosti, že se pán zla vrátil, a tak o Cedricově smrti mluvili jen jako o nešťastné náhodě. Turnaj byl pro příští léta zrušen a myslím, že v nejbližší době by na něj stejně nikdo neměl pojmyšlení. I díky tomu, co čekalo v nejbližší době kouzelnický svět v Británii. Já doufám, že se vám dnešní díl o turnaji tří kouzelníků líbil a pokud ano, budu velmi rád, když tady dáte like, případně můžete dát i odběr, pokud vás zajímají další videa o Harrym Potterovi. Budu velmi rád, když mi napíšete do komentářů návrh na nějaké video, které byste chtěli vidět a já se pokusím inspirovat. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se společně uvidíme u dalšího dílu Potterovy hodinky, magické sedmičky nebo jakéhokoliv jiného videa. We'll be right back.